Nadační fond BigMat má za sebou, stejně jako všichni organizátoři benefičních projektů, těžký rok. Letos se snažil pomáhat 3leté Rozárce z Žitenic a 16letému Ládíkovi z Poleb. Celoroční projekt Vidět srdcem ale poznamenala koronavirová pandemie a některé benefiční akce jako divadelní představení Modrovous, gala večer nebo noční běh kolem Házemburku se nemohly uskutečnit. Přesto se ale povedlo mnoho dobrého a díky příspěvkům jednotlivých dárců i darům firem a organizací se pro obě handicapované děti podařilo vybrat celkem 500 000 korun. Výtěžek byl slavnostně předán v neděli 6. prosince na tržnici Felixe Holcmana v Litoměřicích. Letošní rok byl pro nadační fond BigMat náročný jako pro nás, pro všechny. Byl ovlivněný legislativou a restrikcemi kolem COVID-19 a i tak se povedlo uspořádat některé nadační akce a celkem se vybralo pro Ládíka 250 000 korun a pro Rozárku taky 250 000 korun. Nadační fond BigMat letos pro Rozárku a Ládíka uspořádal třeba úspěšný výstup na Milešovku, strollering, benefiční snídani či akci s kávou jinak. Ve prospěch dětí hráli také třeba lovosiští házenkáři či hráči amerického fotbalu z Ústí nad Labem nebo učitelé základní umělecké školy Litoměřice. Na podporu nadace proběhly rovněž streamované koncerty a divadelní představení v první vlně pandemie. Pro obě děti i jejich rodiče šlo o náročné období, ovšem s novými zkušenostmi, zážitky a dobrým koncem. Ten rok byl jakoby hrozně náročný, ale na druhou stranu jsme potkali spoustu lidí, díky kterým vlastně Rozinka se hrozně posunula. Pro nás ten rok ona začala chodit v září, ona začala mluvit a dostali jsme se do školky a hrozně hektický. Ale zároveň hrozně krásný, spousta akcí, super, Milešovka se jí hrozně líbila a ten vztah si myslím, že bude i nadále pokračovat, že se prostě budeme vídat a budeme moct i my pomoct dál zase a všechnu tu lásku a starost a pomoc předat dál. Rozárka se narodila s Williams-Boyernovým syndromem, vzácným genetickým onemocněním, které se zatím nedá léčit, pouze zmírňovat jeho příznaky. A peníze z projektu Vidět srdcem mohou pomoci. Peníze se využijou na v podstatě zařízení kompletní pokojíčku a tělocvičny pro Rozinku. A podle toho, kdyby nám něco málo zbylo, tak ji ještě upravíme venkovní hřiště, protože vlastně ona má specifické požadavky na jak na nábytek, barevnost, tak i vlastně celý život bude muset cvičit. A tím, že my upravujeme domeček, jak jsme se rozhodli, že právě tam uděláme cvičební místo pro rehabilitace, kdy bude ona moc denně vlastně využívat veškerý nástroje a nářadí, který díky tomu můžeme pořídit. Ládík je po těžké dětské mozkové obrně s řadou komplikací a navíc zcela nevědomý. Absolvoval řadu operací a trpí velkými bolestmi. Je ovšem velkým bojovníkem a díky píli, zarputilosti a skvělé asistence již dokončil základní školu. Vůbec jsme nečekali, že v této době se vlastně vybere tolik peněz, že ty lidi prostě si najdou ten čas a zúčastní se aspoň těch pár akcí, které se jako povedly. Určitě se použijou na novej opravdu jako speciální vozík, protože máme hodně špatný záda, tak potřebujeme hodně vyrovnat, takže to nám strašně moc pomůže. A určitě na nějakou rehabilitaci a na nějaký zvedák, co potřebujeme do koupelny. Slavnostnímu duchu podvečera přispělo také hudební vystoupení Tobiase, Sebastiana a Tilly Galiových. Zahrál se s nimi i Ládík, který doposud navštěvoval základní uměleckou školu a rád by v tom pokračoval. S novým vozíkem se bude moci dále věnovat hře na bicí nástroje. Určitě se mu zlepší ten set právě u těch bicích, kde mu to vlastně všechno půjde líp, protože teď je hrozně omezený tím, že mu nejde úplně pořádně jakoby ta koordinace na tom u těch bicích. No, takhle mu to strašně pomůže, když bude rovnější a víc v té podpoře. No. Třešničkou na dortu slavnostního večera byla, pravda, s jednodenním zpožděním návštěva Mikuláše a čerta. Podarovali obě i další děti a poskytli fotografické vzpomínky na období, kdy i Mikulášů bylo méně než obvykle. Nadační fond BigMat se ale nevzdává a těší se na další akce, které pomohou potřebným. Myslím si, že jsme si zkusili jako výzvu. Tuhle akci máme rádi pomáháme a budeme rádi pokračovat dál.